Dnešní hodinu budeme věnovat kvízu. My už jsme se s kvízem setkali v sedmé kapitole. Dnes si zkusíme ten kvíz vytvořit pomocí parametru. Zkuste si Scratch, můžete si otevřít projekt 4 s číslem 4. Já dnes budu e, pracovat s čistým prázdným projektem z, e, z kreslení. No. Tak a toto bude naším cílem, takže se dívejte. Tak zobrazí se nám otázka hlavní město Polska. Odpovíme, chlapec řekne svou odpověď a dívka řekne, jestli je to správně nebo ne. Tímto způsobem těch otázek proběhne několik. Takže tady vidíte druhou a tak bychom mohli pokračovat třeba další, třetí. Takže dáme to na tři otázky. Jo? Tak vidíte zase správně a poslední otázka odpověď, třeba dejme tomu zase špatně chlapec. A máme zde špatnou odpověď. Výborně. Tak, já již mám otevřený prázdný projekt. Tak vidíte, že zde nemám vlastně nic, jenom postavičku kocoura, kterou já nepotřebuji. Já tady budu potřebovat jiné postavičky, takže si přidám postavičku tady té dívky, aby... Tak to je jedna. Toho kocoura už tím pádem můžeme smazat. A ještě si přidám jednu postavičku. A to bude tady ten chlapec, který se jmenuje Dany. Tak. Teď si jenom ukážeme, že ty dvě postavičky mají různou velikost a ještě jsou obě dvě otočeny na stejnou stranu. Já bych potřeboval, aby ta postavička toho chlapce byla menší a ta dívka byla otočena na druhou stranu. Takže vyberu si dívku, skočím do kostýmu a tady ten kostým té dívky, označím si ji a řeknu, překlop mě horizontálně tu dívku. Tak, dívku mám vyřešenou, teď se dole přepnu v postavičkách na danýho, toho danýho si tady. Já to teď trochu zmenším, zase si ho označím a trošku si ho zmenším. Tak, dejme tomu takto, výborně. Tak a jdu na scénáře. Takže podívejte se, už mám dvě postavičky, které jsou zhruba té velikosti, jak jsem si představoval. Ještě si tady změním pozadí, přidám si pozadí, dejme tomu, že to bude probíhat tady na tom basketbalovém hřišti. Tak, oba dva stojí zde a můžeme začít. Tak, pokud budu chtít teď pracovat se dvěma postavičkami, tak si musím hlídat, abych pracoval v tom správném scénáři. To znamená, abych se pohyboval scénáře pro. Aby scénáře pro danýho. Tak my se domluvíme, že aby bude klást otázky. Takže po stisku vlaječky se bude dít co? Tak aby bude klást otázky. Co znamená, by kladla otázky. Tak my si tady uděláme svůj vlastní blok, který nazveme kvízová otázka. Tak vizová otázka bude mít dva parametry. Prvním parametrem bude otázka, na co se ptáme, a druhým parametrem bude správná odpověď. Tak, výborně, jo? Tak já to teď tady nechám stranou a jenom udělám tady tu část, že si vezmu jednu kvízovou otázku a dáme tam, ukážeme si, jak bude vypadat. Takže hlavní město Polska a správná Polska a správná odpověď je Varšava. Tímto způsobem já si vytvořím těch otázek víc, takže hlavní město druhé nebude Polska, ale druhá otázka bude hlavní město Rakouska. A tady to bude Vídeň. Další otázka bude, tak já tady třeba nastavím tři a vy si to pak už do, doděláte Francie ještě. Jo? Takže Francie a správná odpověď je Paříž. Tak. A toto budou otázky, které bude klást postisknutí, bude klást ta dívka. Tak, a co to teď znamená kvizová otázka? co, co ten scénář bude znamenat? Jak vlastně bude ta dívka tu otázku klást? No tak ukazovali jsme si, že by se měla objevit ta otázka. To znamená, ve vnímání otázka. Otázka, co je tou otázkou? No to je ta naše otázka. Že? Takže položí se otázka, můžeme si ukázat, jestliže já kliknu tady na tu vlaječku, tak pojďte se už čeká, tady vidíte tu otázku, hlavní město Polska čeká na mou odpověď. Jo? Tak já to zatím stopnu, vrátím to zpět. Takže položí otázku. My už víme, že v této odpovědi bude to, co my napíšeme na klávesnici. Takže my teď ale budeme chtít, aby to odpověděl v bublině ten chlapec. Aby to mohl odpovědět on, tak se musí dozvědět, že má odpovídat. Takže my musíme teď tady si zavést, jestli si vzpomenete, vyšli zprávu. A všimněte si, máme tady vyšli zprávu a čekej. To znamená, když začne probíhat tady ten scénář, tak se vyšle zpráva a čeká se, než proběhne to, co udělá ten chlapec. Takže vyšli zprávu, já si ji pojmenuju třeba z odpověz otázku. Tak. Zodpověz Otázku. Takže zpráva se bude jmenovat s z z otázku. A čekáme. Nám přijde tady v této odpovědi odpověď. A my teď musíme zjistit, jestli je správná nebo není. Pořád jsme v scénáři té dívky. Takže my teď budeme muset se zeptat, když zjistili, jestli je to správně. Jestliže Správná odpověď je rovna tomu, co někdo napsal z klávesnice, to je, co by řekl ten chlapec. Takže rovná se, jestli to, co odpověděl, je rovno správné odpovědi, tak potom v bublině ta dívka řekne, tak ta dívka v bublině řekne správně. Pokud, ale to nebude správně, to znamená, pokud ta odpověď se bude lišit od té správné odpovědi, tak řekne špatně. Takže máme vyřešenou dívku. Ale teď co ten chlapista? Takže přepneme se na danýho. A co ten daný bude dělat? No tak on čeká na tu zprávu. Takže po obdržení zprávy z s otázku, co udělá? No pouze nám ji tady sdělí. To znamená v bublině. V bublině nám pouze řekne tu odpověď, kterou jsme načukali na klávesnici. Takže toto bude mít ten den. Dostane. Dívka řekne otázku, my tady napíšeme jakoby za něj tu odpověď, Denny tu odpověď zopakuje a na to pak zareaguje zase zpět ta aby zde. To znamená, tady se vyšle zpráva, teď se čeká. Jakmile to ten chlapec odpoví, tak se vrátíme zase zpět sem a vyhodnotí se, jestli je to správná odpověď. Tak můžeme teď vyzkoušet. Takže dávám vlaječku. Tak hlavní město Polska. Já dám schválně nějakou špatnou odpověď. Praha. Tak, podívejte se. Chlapec řekne Praha a dívka řekne špatně. A položí další otázku. Rakouska. Tak, zkusíme správně. Tak, Vídeň. Odpovíme. Chlapec řekne Vídeň a dívka řekne správně. Máme tam ještě třetí, tak zkusíme. Zkusíme to takto. Dám Paríž. Udělám tam schválně chybu. Tak on řekne, Paríž, a dívka řekne, samozřejmě, že je to špatně, protože to nenapsal správně. No, máme hotovo. Takže já se ještě vrátím teď, tady jenom připomenout, že tedy kvízová otázka bude mít dva parametry otázku a správnou odpověď. Takže tady je scénář pro dívku pro aby. Takže toto jsou ty její kvízové otázky, které ho naklade. vždy položí se jedna sem. První předá se do otázky, se předá hlavní město Polska, do správné odpovědi Varšava. A teď se položí otázka, zadáme z klávesnice odpověď, vyšle se zpráva, na tu zareaguje tady ten daný. A potom vyhodnotíme, jestli je to správná odpověď nebo není. Já se s vámi rozloučím. Tady máte odkaz na další videa do informatiky, matematiky a fyziky a u další hodiny se budu těšit zase na shledanou.